Počkej, ale teď kde je to sídliště? Jako Chánov je tam jako. No, kde bydlí Romové, no. No ty bydlej tady i tam. Jo, a kde jich víc, nebo ono je to jedno, no. V nějaký sídliště je tady prej v Chánově, právě mi říkal. To já mám třeba Romy strašně rád, protože si říkám, aspoň je tady nějaká jiná etnická skupina, než ta prostě monolitická bílá prostě rasa, jo. Je to úplně nádherné a právě proto jsem se rozhodl udělat tady ten projekt, protože skutečně upřímně po návratu z Ameriky jsem měl strašnou radost, když jsem viděl Roma na ulici, že jsem si říkal, musím k němu jít a dát mu pusu. Můžu vás obejmout. Dobře, podat ruku, viď? No já bych nejradši vás políbil, totiž vás právě vidím na ulici, ne? To je dobrý, jak se nám nastěhovali do auta děti. Šefíku, pusťte nám kilko na skvěrko. Já nemám taky prachy, co myslíš? Já jsem umělec taky bez peněz. Give me hug, po americku. Miladík, já mám šefíku. Po americku. Američan. Jo, pane. Objímám rád Romy a Romky. Hej, bomba, vole! Vás taky obejmu. Rypálka, rypálka! Oka, dosadí. Ne, ne. Pása je bůhna! Kdyby se sem navezlo prostě milion lidí, že by najednou prostě ten monolit bílej, rasistický, by se prostě rozdrolil. Teď by lidi prostě po ulicích potkávali ty různobarevný prostě obličeje, ty různý rasy a tak dále. Jo, který by přinesli různý kulturní zvyky a tak dále. Nesmírně by to obohatilo tadyhle tu místní kulturu. Jo.